Národní gymnastka. Teď se opět můžeme těšit na něco jiného, něco zvláštního, jak nám to pokaždé předvádí Karolin Weberová. Bude to valčík na krásném modrém Dunaji v podání orchestru řízeného Nicolasem Arnoncourtem. Nesmírně osvěžující je pohled na Karolinu Weberovou a ty její piruety se změnou výšky, ty jsou úžasné, ať je směrem nahoru, tak dolů. To ona ovládá velice dobře, jsou strašně náročné a mají vysoké bohodové ohodnocení a to je opravdu jde. Je vidět, že nadchla i publikum, nejen u nás, ale i jinde na závodech, je velice oblíbenou gymnastkou, právě asi proto také, že je samozřejmě velice šikovná a dejí to dobře, ale také, že je prostě ten odlišný typ a přece jenom obecenstvo si žádá všechny typy a je...